Ok, Honko, když se budeš pozorně dívat, tak uvidíš tam takovou bílou čárku, to je krk Vlavky. Vlavka přišla k jezeru a otočila zobák doprava teďkon. Teďkon jde k vodě a vznesla se a letí a letí a letí, protože samozřejmě tady moc lidí už teďkon, tak nemůže najít nějaký příjemný místo, kde by mohla se usadit. Všude nikdo je. Tak je.